Čau lidi, já jsem Štěpán a vítám vás u nového videa. Tentokrát jsem si pro vás 1:03 připravoval jednu stavbu, která bude určitě i na mém TikToku, který budete mít v popisu kanálu, v popisu a užijte si, nebo bude to takový chvilkový video, se fakt omlouvám, jo. Ale užijte si to, co bude i na mém TikToku. Jo, mimochodem už je sezóna 9, toho jsem dělal teďka v sezóně 9, takže a byl bych rád, kdyby se to ocenili lajkem. Ne, tam se omlouvám. Za to se omlouvám. To jsem asi nějak pokazil. Za to se omlouvám, ale zkuste uhádnout, co je to za nápis. Pardon. Kdo to uhádne, dám mu srdíčko na komentář. Tak se mějte, čau.